Tady je Radžniša, vás srdečně zdravím a vítám vás u milého výkladu na neděli. Což znamená jedno, ten výklad si můžete pustit v neděli, anebo dneska, anebo zítra, podle toho, jak máte čas. Stejně jak věřím tomu, že spoustu odběratelů i diváků to dělá stejně tak, že až když má volno, tak si pak pustí těch pořadů třeba i víc. Tak já to dělám taky. Uvidíte, kdy bude ta příhodná chvíle. Nicméně jdu vykládat na neděli. Já tohle video začínám točit podruhé, protože mě na poprvé tak silně skorigovali, jako v tom, co říkám, že jsem to normálně musel smazat. Říkám, bože můj Radžníši. Takže dřív, než se pustím do výkladu, tak se opět spojím s Rubínovou cestou Rubínového učitele z Naliny Arzu. O to jsem přání se světlem Reiki mých mistrů, se svým avatárem Endralonem z Avalonu, s Radžníšem Pranapaty, jako svým duchovním jménem, svou podstatou a s dodekaedrem, ve kterém se emanuje vyšší síla, a s magickým zrcadlem, které představují mé karty. Tak. Teď cítím, že mám mít teď zavřený oči ještě chvilku a být s vámi v meditaci, že to je asi to nejdůležitější teď. Jako než se do něčeho dívat, tak jako úplně si se stoupit do nitra. Tak už můžu. Nevzdávejte to. Nepravděpodobné. Zvolte si nový směr. Já musím říct, že dneska je to podruhé vlastně, co beru tyhle andělské kartičky do ruky a i pro mě poprvé bylo trošičku překvapující, že vlastně říkají něco v podobném duchu. Jo, že něco bude jinak. A přesto to nebyla informace o tom, že bych tu věc měl vzdát. To znamená, že nějaké věci vzdávat nemáme, ale je dost nepravděpodobné, že se uskuteční tak, jak si přejeme. A to z důvodu vyššího plánu, jo? Z důvodu vyšší moci, která zasahuje do těch věcí. A je tedy potřeba zvolit si nějakým způsobem nový směr. Zajímavé je, že i v téhle třetí kartě tady vidíme postavu s hůlkou. No, trošku to vypadá jako trubka, ale ona to je vlastně taková hůlka se světlem na konci, že i v tom předešlém výkladu, který jsem si dělal, tam byla postava, která také tímto způsobem vysílala světlo. Je to, jako bychom si měli říct, jako zastavit se a říct si, je ten způsob, jakým předávám své světlo dál, adekvátní? Je to způsob, cesta, kterou mám jít? A nebo mám něco změnit, něco udělat jinak? Uvidíme, co dál. Ne. Buďte asertivní. Mírumilovné řešení. A nemám jít tou cestou a přesto mám zůstat asertivní a chodíme, že je to vztažené k tomu ne, k tomu odmítnutí nebesy. Je potřeba najít nějaké mírumilovné řešení, které bude mírumilovné pro všechny. Nejenom pro vás. Já tady v té kartě nehodně cítím toho anděla, který má tu trubku, já nevím, jestli to vy uvidíte na tom obrázku, on je tak příliš jako světlý, tak já s tím budu tak pohybovat, třeba to tam zahlédnete. A cítím zcela zřetelně tu trubku, jo, která je tady s tím světlem, které vysílám a on jako kdyby mi to světlo vracel. Ne, řekl jsem ne, tak to nebude. Buď asertivní. Poděkuj za to ne. Poděkuj za tu stopku, která tě je jako daná.
Mírumilovné řešení se vyjeví samo. Mně úplně chodí pod tohle kartou. Mírumilovné řešení se vyjeví samo. Víte, co ještě s tím ne mi chodí, že ono to zní jako, že nám je něco zapovězeno, ale je docela možné, že, protože to je obecný výklad, máme tady konec konců dvě ne a tady máme ne jakoby intuitivně, že my budeme vedeni k tomu stanovovat nějaké hranice. Jo? A říct takhle ne, ale takhle to já necítím, takhle to já nevidím. Nezlob se, vím, jak to myslíš, ale takhle já to nechci. Jak bychom to mohli udělat jinak, aby jsme v tom byli oba spokojení. Takže to ne tady je, že já dávám vlastně to ne a vím o tom. A pak tu mám důvěru, důvěru v ty nebesa, jo? Že mírumilovné řešení se najde. Jenže já se potřebuji odpoutat od toho původního. A teď, když tady máme to odpoutejte se, tak mi tam chodí... A že i tohle může být vlastně vnitřní dialog, jako pokud žijete single a pokud podnikáte sami, tak máte vypěstovanou vnitřní osobnost, která vlastně je vůči vám jako takový dramaturg, jo, a s ním vlastně se dohadujete. Takže je to takový váš vnitřní jako rozhovor. A ten jeden z vás něco chce protlačit a ten druhý říká ne, ne, není správný čas, ne, ale jo, pojď do toho, pojď do toho, pojď do toho. A tadyhle ten se má vlastně jako odpoutat. Jo, od toho výsledku. Něco jako, že není potřeba v nějaký věci uspěchat. Že je dobrý dát jim čas. Je zajímavý, že je hodně důležitý se ptát andělů. Jakože to, že se zeptám andělů a to, že od nich dostanu odpověď, mě posílí v základu, mi dá pevnou půdu pod nohama. Že jakmile tady půjdu sebevědomě v té věci, v té záležitosti, no tak jako to nevidím. Ale na druhou stranu, a tady, jo, to je ta karta, jednejte. To byla ta, která mi padla v prvním výkladu, jo, tady to vidíte, že tam je ten oblouček s tím světlem. Pak ale vám může dělat radost, jako jednat. A odpouštění, mně přijde, že je kvalita, na kterou máte myslet v momentě, kdy se něco nepovede tak, jak jste chtěli. Jo, abyste... Mně přijde, že stejnak se tu něco jako protlačí. Jo? A stejnak jako si uděláte něco po svém, ale potom tam nezapomeňte mít tu energii odpuštění sám sobě, jo? Že si odpustíte to, že jste si tady prostě tentokrát dupli a tím něco si vynutili, a co nebylo jako v plánu. Mně přijde podle toho nastavení karet, že oni vás láskyplně upozorní jednou, dvakrát, že ne, ale pak to nechají být a vy si buď naběhnete, anebo prostě, a teď jsem si uvědomil, že jsem si sem nedal zrcátko, ha, mě nemůžete vidět, ha, kde vás mám, ha, radžníš je tady, Takže nezapomeňte, že si máte odpustit zkrátka i sami sobě. No to teda, jsem si tady zase něco šeptal do mikrofonu. Takhle jsem vás měl mít na očích, abych vám to všechno pěkně pověděl. Tak aspoň na posledních pár vteřin. Ne, prostě teď to takhle nebude. Kdybyste si to chtěli prosadit, tak zapřemýšlejte, jestli to nejde udělat nějak jinak. No jo, no i pro mě to není zrovna příjemný. Já mám totiž hlavně dojem, že ty karty chtějí, abychom něco zpracovali energeticky a pak budeme moci jednat. Už asertivnější jakoby polohy, už spokornější polohy, ne v nějakém návalu jako nadšení. Jako. Jo, mě to teď sedí, jo, protože já třeba teď budu prezentovat svoje nový logo a taky tam vím, že mám být jako opatrný. Jo, a ty karty mě i tomu tak říkají, jako jo, udělej si to, ale buď jako opatrný. Takže
To je zase příklad z mého života. Já vím, že si to nějak přeberete po svém. Důležitý je, abychom to měli uvnitř sebe čistý záměr a o to tady jde. Takže nevzdávejte to a já se budu těšit příště. Ahoj.